Evropská unie je úžasné místo, kde nikdo netuší, jak funguje internet. Nebo to tak aspoň vypadá podle článku 13 a 11, který chtějí zanedlouho schválit. Konkrétně asi za 3 dny. Takže by bylo fajn, kdybyste jednali rychle, pokud to, co hodlám v tomhle tom videu probírat, vám bude připadat jako nějaký problém. Čili, o co tady vlastně jde? Článek 13 říká, že všichni poskytovatelé služeb na internetu, nebo teda služeb, na který se může nahrávat nějaký větší množství dat, musí zavést filtry, které budou kontrolovat, že tyhle ty data nejsou v rozporu s žádnýma autorskýma právama. Čili v zásadě tenhle ten článek říká, že všechny firmy by měly zavést nějaký filtry, které budou tak nějak podobný filtrům, který už má na místě Google nebo YouTube konkrétně. A myslím, že všichni víme, jak velice dobře tyhle ty filtry fungují. Je velice snadný na YouTube najít kompletně celý série různých seriálů, ale za to já mám na půlce svých videí tadyhle sklejmy od nějakých firem, protože jsem použil obrázek Grua nebo něco podobného. Konkrétně Universal je velice, velice striktní, co se týká používání Grua. Evidentně si myslí, že je to jako velice zásadní tady charaktera, jakákoliv vteřina, kdy se objeví v nějakém videu, jim dává právo na to vzít si všechny peníze, který daný video vydělá. Takže reklamy, které tady vidíte, patří Universalu, pravděpodobně na nějakých 90%, jo? Ale přestaňme řešit, jestli tadyhle ta technologie rozpoznávání obsahu v dnešní době nějak funguje nebo nefunguje. Jako nefunguje, ale upřímně chápu, že lidi, co mají nějaký autorský práva, tak můžou být docela nasraný, protože prostě na YouTube jsou kompletně celý série Simpsonů, na YouTube jsou dokumenty z Discovery a spoustu dalších věcí. Nicméně, co říká tenhle ten článek, nebo já teď přečtu tadyhle jeho překlad ze serveru Lupa, tak tady je, že poskytovatelé služeb informační společnosti, kteří ukládají velké množství děl a jiných předmětů ochrany nahrávaných jejich uživateli a zpřístupňují je veřejnosti, přímo ve spolupráci s nositeli práv opatření, která zajistí fungování dohod uzavřených s nositeli práv ohledně užití jejich děl nebo jiných předmětů ochrany, nebo zabrání tomu, aby byla prostřednictvím jejich služeb dostupná díla nebo jiný předmět ochrany, který nositelé práv na základě spolupráce s poskytovateli služeb identifikují. Takže prostě tadyhle video by technicky vzato už nemělo být možný ani na YouTube nahrát, protože je v něm tadyhle Gru. A teďkon by Google teda měl zabránit mě, abych ho nahrál, nebo spíš měl by ostatním uživatelům YouTube zamezit přístup k tomuhle tomu videu. A mimochodem, tadyhle stop by mělo být vymahatelný i zpětně, a to sice díky článku 18 pro změnu. Čili v podstatě všechny videa, které jsem nahrál v předchozích, já nevím kolika letech, by měly být znepřístupněný pro vás všechny. A zrovna tak mám pocit, že videa nějakých 90% ostatních youtuberů v celé Evropě v podstatě. Aspoň tak nějak teda tenhle ten zákon se dá interpretovat, protože tady není žádný omezení ohledně délky toho, jak ukážete ten obrázek nebo transformace nebo něčeho podobného. Takže jakýkoliv parodie, tak to není v souladu s tadyhle s tím. Jakýkoliv transformace, recenze a podobné věci těch děl, nic takového není v pohodě. A to, že já prostě tady mám video, který vůbec není o posraném obrázku Grua, tak to neznamená, že bych jako ten obrázek mohl ukázat. Konec konců, dost možná, že i tadyhle ten obrázek, co mám na tričku, by mohl být špatně, protože já jsem ho nevytvořil, takže by bylo možné vlastně znepřístupnit tadyhle moje video, jenom kvůli tomu, že mám obrázek, kde jsou prostě nějaký nápisy nebo něco podobného. Čili tohle to v zásadě znamená, že všichni youtubeři, aby byli úplně totálně safe, by museli nosit trička bez jakýchkoliv log a točit před bílejma zdma, což je věc, kterou já tady kurva ani nemám, já bych neměl kde točit najednou. Mohl bych točit před zeleným plátnem a dát za sebe obrázek bílý zdi, to by hádám bylo řešení, nebo třeba černý zdi.
Každopádně další věc, kterou tohle 100% postihne, jsou memes, protože veškerý memy jsou zkrátka obrázky, které jsou převzatý od nějakých jiných autorů a jsou přetvořený za účelem prostě humoru a tak dál, že jo. Takže kompletně celý 9gag nebo jakýkoliv váš jiný oblíbený server, kam chodíte koukat na memes, by měl být taky úplně v prdeli z tohohle z toho, protože tam není skoro nic, co by ne to, že jo, ne tady... neporušovalo autorský právo, protože měl jsem hrozný okno na slovo neporušovala. Každopádně, pokud nic z tohle vám nepřipadá jako problém, tak co třeba startupy a různý malý firmy, protože Google, 9gag, Facebook, prostě tyhle ty obří společnosti nebudou mít problém se s tím nějakým způsobem vypořádat a většinou už mají nějaký filtry přímo na místě, že jo? Ale kdokoliv, kdo si bude chtít založit nějakou vlastní stránku, kam bude uživatel moct nahrát nějaký svůj obsah, bude absolutně v prdeli, protože vytvoření těchhle z těch algoritmů, který kontrolují autorský práva, je neuvěřitelně složitý. Obzvlášť kvůli tomu, že neexistuje žádná databáze, kde by byly všechny věci, které jsou někým patentovaný, na který prostě, který mají autorský práva na sobě, že jo? Takže je těžký hledat něco, když nevíte, co přesně hledáte, a tak dál. Čili jakýkoliv člověk, co by chtěl založit novou sociální síť, nový Twitter, nový Instagram nebo něco podobného, by byl úplně v prdeli tadyhle spotom, což podle mě taky rozhodně není dobrý. Navíc s tímhle s tím článkem 13 souvisí ještě článek 11, který teda pro změnu zakazuje uživatelům nebo zakazuje stránkám sdílet tak nějak odkazy spolu s nějakou částí článku, jako to dělá Facebook, jako to dělá Google, jako to dělají vlastně všechny vyhledávače. A odteď by se teda měla za podobný odkazy platit daň z odkazu, což by pro změnu mělo udělat docela solidní bordel na Redditu a na spoustě dalších zkrátka normálně stránkách, no fórech a takhle. A fóra upřímně nemají placený moderátory, jak budete jako na fórech zajišťovat podobné věci, takže potom přijde nějaká velká korporace a bude žalovat malý fórum, který jste si vy třeba založili za to, že tam někdo nazdílel posraný obrázek ze Star Wars nebo něco podobného. Zkrátka, tenhle ten zákon nebo tyhle ty dva články jsou oba úplně retardovaný, jak platit daně z odkazu, což já chápu, že nejrůznější novinářský tadyhle z konglomeráty hrozně moc sere, že Google ve svých Google News v podstatě takhle zveřejňuje celý jejich články a člověk potom vůbec nejde na jejich stránku, ale jenom si poslechne ty zprávy bez miliardy otravných reklam. Ale prostě s tímhle s tím se dá něco dělat i bez toho, abyste danili všechny odkazy plošně. To je absolutní šílenství danit odkazy. Čili v popisku najdete různé petice a další věci, save the link, kontakty na český europoslance a návrh nějakého dopisu, který napsal, já nevím, odkazy na tu stránku, kde je ten dopis, tam najdete všechny podobné věci. A pokud někdo z vás je třeba ze Slovenska, tak klidně, když nazdílíte, prosím vás v komentáři, nazdílejte, prosím vás třeba do komentářů něco podobného, co vzniklo na Slovensku, já jsem to nedokázal nějak dohledat a já to tam připíchnu jako hlavní komentář nebo něco podobného. A na závěr, věc, kterou budu dělat úplně poprvé, pane bože, jsem z toho trošku nervózní, prosím vás, sdílejte toto video, a jako tentokrát vážně. Myslím si, že je to důležitý prostě, aby tohle to vědělo co nejvíc lidí. Já jsem na internetu často a dozvěděl jsem se o tom včera asi ve 3 ráno náhodně na serveru lupa.cz, odkaz na jejich článek bude taky v popisku tohle z toho videa. Pokud jste youtuberi, natočte si o tom svoje video, nemusíte sdílet moje, že jo, stejně byste jenom rvali prachy Univerzlu, takže to nemá význam, ale informujte prostě své fanoušky o tomhle stavu. Je to fakt problém a já jsem to možná trošku zveličil, protože chci, aby lidi podepsali tu petici, ono dost možná, že ve finále, kdyby to prošlo, tak se nic až tak velkýho nestane, ale proč to kurva riskovat? To je můj pohled na věc. OK, takže díky moc vám všem za sledování a samozřejmě extrémní díky mým MVP patronům. Dejte like, dislike, komentář, cokoliv jinýho a někdy příště.